tak určitě si myslím, že se nám to povedlo. Myslím, že jsme jako na to měli a že jsme zaslouženě vyhráli. Bylo to těžký, ze začátku to bylo hodně těžký, ale pak Slovenky ztrácely a my jsme měli hodně síly, takže jsme to utáhli až do konce a dávali jsme góly. No, tak po fyzické stránce to bylo asi dobrý, protože ty tréninky vlastně jsme měli ráno jenom půl hodiny, takže to nebylo nic těžkého a ještě jsme hráli na tři liney, plus ještě jedna, která se tam vlastně střídala, takže jsme i občas seděli, takže myslím, že jsme to zvládli. Věřili jsme tomu, že je porazíme a že to nebude jak loni. Prostě jsme se snažili, aby jsme jeli na tu olympiádu, takže vlastně tohle je poslední akce před olympiádou, takže každý hrál jako dobře, si myslím. No tak hrálo se mi dobře, ještě vlastně i s Natkou Mlínkovou a Nikolou Dickou, vlastně tam mi pomáhali dost a jako dobrý, ale myslím si, že důležitější je to, že jsme vyhráli, ta týmová spolupráce. No tak my jsme spolu hráli i v Německu, nebo jakoby s Německem jsme spolu hráli a vyšlo nám to a teď nám dali taky spolu a nahrávali jsme si to, dávali jsme góly, takže já jsem se svojí formací spokojená. Hlavně s Bárou teda jako, ta dala tři góly, takže je dobrý. Byla to skvělá atmosféra s holkama, vždycky se na repre hrozně těším a bylo to skvělý, no. Turnaj jsem si určitě užila, bylo to, vlastně jsme se seznámili z těch jiných zemí, s nějakýma hráčkama a bylo to dobrý, i tím, jak jsme vyhráli, tak ještě lepší.